and do the Harlem Shake. The album in stores on November 13th with lots of music. Takže čus lidi, tady opět Magika z nového videa z Kriky. Dobrý. Sorry lidi, se reklama, že vás tady rovnou dám jablíčko. Jablíčko, prosím. Go. Jinak lidi, pokud jsme viděli... super. Pokud jste neviděli minulý video, se mi podívejte, jinak mimo video, jak jsem šla za konec, jsem si vylosoval. Tohle? Tohle. Jo, tenhle hezkej. A my jdeme na to. Tenhle je fakt dobrý, měl jsem hrozně on takovej. Jako zajímavý, jinak pokud to neznáte, to bude na moje první video. Je hnedka, no, kdyby z toho nemohl najít, tak se to napiš, tak najít, normálně prostě najít. Magik, TMS, a tam to vidíte, to jo. Pokud byste to nemohli najít, ale já si myslím, že hnedka je to pak má video, tak to vidíte, no. A jinak lidi. Pokud napište mi, co chcete, abych ještě natáčel, já jsem uvažoval, že bych ještě viděl Minecraft, který se vám hodně líbí, a jo, to je to čisté, tak jen podí easy. Dobrý, tak moc easy není. Dobrý, lidi, tak můžeme jít dál. Lidi, nevím, no. Nevím. Není to jak si koupím další, protože jako rád bych tam měl úplně všechno. Dobrý lidi, já jsem to střihnul, reklamu vám budu střihat, ale budu hodně, bez které mi se budu toho trpět. Jako já jsem dal plus 50, takže dobrý, počkat, jsem to sekl. Někdy si říkám, že tohle občas fakt naštve. Aby to... Dobrý lidi, takže jako crash, že jo, dobrý, no, já jako jsem to vidím, no, to je fakt úžasné. Jinak lidi, pokud se vám líbí tenhle úžasná hudba v pozadí, tak já jsem se rozhodl, že teďka dám úplně, budu jí dávat do tohohle, jo. Nějak to tak reklama, ale já se nepočítám. My. Look for the Gummy Bear album in stores on November 13th with lots of music, videos and extras. Tak, dál. Oh, I'm a gummy bear, yes I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, yummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear, yes I'm a gummy bear. You can buy me.
dělat, protože já s tímhle rozmyšlením mám opravdu tréma. Opravdu s tohle jsem, prostě to mám největší problém, jo, no super. Mám prostě největší problém. Tak, jdem dál. Nice, dobrý. Tak, super. Boss fight. Kolo štěstí. Abych já to kolo štěstí, doufám, že budu mít ještě, protože já ho potřebuju. A to je hnedka u toho těžšího dřeva. Ještě. To jsou jenom ty základní. Takže se budu snažit vyhrávat. Tak, dobrý. Já fakt už chci novej nůž, jako myslím, jako nějaký od boss už jsem dlouho jako nezabil, jako od boss. Proto mě to štve. Proto mě to hodně štve, lidi. Tak. A jinak lidi, jak to tam napište toho komentáře, budu rád za odběr, like. Takže zkusíme tady dát pár lajků, já bych byl rád a... Prd! No tak tady bude hromada zkoušení, no. Takže lidi, my teďka jdem na challenge, protože jsem se vlala, že vám to ukážu až dát lajky, ale teď, ne, teď se dáme třeba tu na čas, no, jsem ještě nehrál. Jdeme taky šla, že jo, ne, dáme si tohle, to mi už bude, doufám, já, dobré. Mě se tak hrozně seká, no, proč se mi to tak hrozně seká? Nic mi to najednou neseká. Dobrý, na tohle se vykašlu. A já jsem zjistil, že asi to není nic pro mě. Takže lidi, asi jsme se dostali ke konci videa, budu rád, když dáte like, odběr, se s váma loučím. Vidíte se zbytek dne. A zkusíme tady dát takový... Ne. 5 lajků, já se s váma loučím. Takových 5 lajků zkusíme, já se s váma loučím a čus.